Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u celostátního kola hodnocené přehlídky gymnaziálních sborů zde v těchto krásných prostorách konventu milosrdných bratří. 23. ročník hodnocené přehlídky gymnaziálních pěveckých sborů se koná pod osobní záštitou doktora Bohumila Šimka, hejtmana Jihomoravského kraje, inženýra Petra Vokřála, primátora města Brna, Martina Landy, starosty městské části Brno-Střed. Vítáme zde mezi námi předsedu výboru pro výchovu, vzdělávání a zaměstnanost zastupitelstva Jihomoravského kraje Michala Doležela. Dále zde vítáme starostku městské části Brno Maloměřice Obřany a zastupitelku města Brna Kláru Liptákovou. Vítáme zde také ředitel Malostranského gymnázia Tomáše Ledvinku. Ředitele pořádajícího gymnázia Vídeňská Davida Andrleho. A na závěr také emeritního ředitele gymnázia Vídeňská doktora Faltýska. A nyní bych rád představil členy poroty. V porotě bude zasedat Tomáš Krejčí, Markéta Otová, Štěpán Policer, Kamil Trávníček a Pavel Koňárek. A já již nyní předám slovo a pozdraví vás Michal Doležel. A je mi zároveň velkou ctí přivítat vás zde, pozdravit vás a zahájit tuto mimořádnou akci s tak dlouholetou tradicí, jako je právě tato. Jako zastupitel Jihomoravského kraje musím říct, že mám velkou radost, že se podporuje hudebnost na gymnáziích a středních školách. A tak bych chtěl všem organizátorům této akce poděkovat a vám, účastníkům, popřát dnes krásný hlas. Děkuji vám, ať se daří. Dále bych rád poprosil dlouholetou podporovatelku sborového zpěvu, paní inženýrku Liptákovou, o pár slov. Milí přátelé, srdečně vás zdravím v Brně. Loni jsem měla tu čest, ti, kteří jste tady byli, vás pozdravit na nové radnici v roli první náměstkyně primátora města Brna. O to větším radost vám z toho, že letos tady opravdu nejsem jako papaláš a zdravím vás jenom jako příznivec sborového zpěvu. Slyšela jsem, zaslechla tady na začátku zkoušku s Carborou a Štědrik. Bude to určitě úžasný, moc se na to těším. A přeju vám, přátelé, abyste zpívali tak čistě, jak si jenom představujete a aby se to všem vám líbilo. Myslím, že sborové zpívání je jedna z největších radostí, protože prostě rozechvívá duši a otvírá okna kam si úplně jinak do jiného prostoru, než je hmotný. Takže mějte se, ať se to daří. Dalším, kdo zde promluví, bude ředitel pořádajícího gymnázia David Andrle. Dobré dopoledne. Dnes vás zde zdravím na soutěžní části toho třídenního pobytu vašeho. Už jsme se viděli včera večer, to jste byli po příjezdu veselí, radostní, ten večer se zcela jistě vydařil. Dnes je před vámi soutěžní část, takže doufám, že tohle nebude nějak nabrub tomu průběhu celé akce, že tu soutěž přestojíte, že vám to bude zpívat, jak říkala paní starostka. Já jsem také moc poctěn tím, že mohu už teď po třetí oficiálně zahajovat celostátní finále této soutěžní přehlídky gymnaziálních pěveckých sborů.
protože mi přijde, že v dnešní takové té automatizované době je přece nesmírně nádherné, že se dokáže najít takové množství mladých lidí, kteří si najdou čas a mají tuto zálibu, věnují se sborovému zpěvu a tím uvnitř v sobě rostou. Já vám za to děkuji, skutečně mi ctí, že můžu zahájit 23. finále celostátní přehlídky gymnaziálních pěveckých sborů. Ať vám to zpívá, přeji vám všem, ať to dobře dopadne a po rotě, ať má co hodnotit. Doufám, že to pro vás bude těžké. Hezký den. A na závěr k vám promluví ředitel gymnázia kantant Jan Ocetek. Přeji vám krásný den. Já jsem původně nebyl žádný ředitel, ale když tady v první řadě sedí sami ředitelé, tak jsem si před 23 lety řekl, že bych chtěl být taky ředitel a že možná založím nějakou sborovou soutěž. Společně s paní profesorkou Miluší Kleinovou, nebo respektive založila ji ona, ale přizvala mě k tomu, se nám podařilo to, co před 20 lety vzniklo v takových velmi provizorních podmínkách, nějakým způsobem dostrkat až do té dnešní podoby. Já jsem tomu velmi rád, protože tolik sborů, kolik se přihlásilo letos do regionálních kol, jsme ještě nikdy neměli. Bylo to téměř 15 sborů i v Praze, i v Brně, plus ještě k tomu Ostrava. Takže mám z toho velikou radost, protože v dnešní době, kdy opravdu máte mnoho možností, jak ten svůj volný čas trávit, ať už zábavou nebo dalším vzděláním, takže věnujete tolik času tomu, aby jste se tady potom mohli nějakým způsobem prezentovat a předvést. To mě pořád naplňuje velikou radostí. Takže chci poděkovat vám sboristům, kteří jste už někdy od října, listopadu zkoušeli pilně, abyste se přes regionální kolo probojovali až sem. Chci poděkovat vašim sbormistrům, jejíž práce je naprosto nedoceněná, ať už finančně nebo společensky. A v podstatě jedinou jejich radostí je, že vy jim to zaspíváte tak, jak oni vás to naučili. Takže držím vám palce, aby se vám to dneska povedlo, to vaše vystoupení, a ať uděláte radost svým sbornictvům. Přeji vám krásný den. Thank you.
Oh.
feet, back on solid ground. What did you do? I started to pray. So what did you pray? To Jesus Christ. Why? Because sometimes prayer is the only way out. Because God.
štíma, kato mi čereští, mamo, kato mi čereští. Dolu, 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 hej! Dolu, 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 na čelina. Dolu, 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 hej! Dolu, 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 na čelina. Dolu, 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 na čelina. Dolu, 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 na čelina. Bělo by se ima, mamo, bělo by se ima, kato bělo na filmu, mamo, kato bělo na filmu. Bělo by se ima, mamo, bělo by se ima, kato bělo na filmu, mamo, kato bělo na filmu. Dolu, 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 hej! Dolu, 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 na čelina. Dolu, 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 hej! Dolu, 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 na čelina. Dolu, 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 na čelina. Dolu, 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 na čelina. Yeah.
ti musti vykoter magna. Gloria tua, gloria tua, domine Deus rex celestis, Deus pater, Deus pater, Deus pater, omnipotens. Domine, domine,